Dobrý den, vítejte u nového dílu Velofokus podcastu. Dneska znovu se speciálním hostem, kterým je Karel Vacek. Ahoj Karle. Zdravím všechny. A bude nás určitě zajímat, jak se rodilo to druhé místo v etapě na Campo Imperatore, také proč vlastně tento výsledek vnímá Karel jako, dá se říct, zlomový ve své kariéře, no a třeba také to, kolik sil mu vzal úvodní týden letošního Gira. Na to všechno se zeptáme ještě s mojí kolegyní Sašou Tinkovou. Ahoj, Sašo. Ahoj, zdravím všechny. A od mikrofonu zdraví Vojta Jírovec. Ještě než začneme, tak já jenom připomenu, že pro podcasty webu.cz můžete hlasovat v anketě Podcast roku, takže pokud se vám naše fotbalové, hokejové nebo třeba cyklistické podcasty líbí, tak za každý hlas budeme rádi. No a hlasovat můžete na adrese podcastroku.cz. Díky moc. No a teď už pojďme k letošnímu Giru. Pro tebe vlastně, Karle, jde o debut na Grand Tour, který navíc přišel, dá se říct, na poslední chvíli, tak jak se po tom úvodním týdnu, který byl, dá se říct, velmi náročný, třeba i vzhledem k počasí, který není zdaleka ideální, tak jak se po něm cítíš? No, cítím se dobře, ku podivu, nečekal jsem, že bych se mohl cítit takhle dobře po takhle těžkém závodě. A po takhle těžkým prvním týdnu hlavně, kdy byl opravdu super těžký i prostě s podmínkama, prostě hodně deště, zima, prostě nepříjemný to bylo. A právě, že se mi podařila jedna etapa takhle prostě ten únik dotáhnout, tak to jsem vůbec nepočítal, že bych mohl být takhle relativně v pohodě dneska. Samozřejmě unavený jsem jak pes, ale fyzicky i psychicky se cítím dobře, takže vyrovnávám se s tím celkem dobře zatím, ale podotýkám, že jedu to poprvé takhle dlouhý závod, takže vůbec nevím, co dalšího mě může potkat, ale určitě čekám, že právě ten únik mi sebral strašně moc sil a neprojeví se to ani ten den potom, ani dva dny potom, ale podle mě se to nejvíc projeví třeba až v tom třetím týdnu. Ty jedeš, jak říkáš, první Grand Tour, takhle dlouhý třítýdenní etapak. Splnilo zatím Giro nějaké tvoje představy o tom, jaké to bude, jak jsi to třeba představoval, nebo tě něco překvapilo? No, překvapilo mě hlavně to, jak krásná je jakoby celá Itálie, kde vlastně jsme závodili víc na jihu Itálie. Vůbec jsem tam nikdy nebyl a nevěděl jsem, jak je to tam prostě krásný, ta krajina a prostě ty hory. Ty Apeniny jsou opravdu, opravdu krásný, úplně něco jiného než třeba Alpy na severu Itálie. A jinak já už jsem byl častokrát s rodinou, když jsem byl malej, asi 8krát na Giro a 10krát na Tour de France jako divák. Takže ty špalíry a ty davy těch lidí a prostě ta atmosféra, tu už jsem nějakým způsobem vnímal, když jsem byl menší jako divák. A nicméně mě překvapilo to, že ani tu atmosféru já nějak jako extrémně nevnímám, protože se vlastně natolik soustředím na ten závod, protože to je strašně jakoby složitý a náročný, hlavně na tu psychiku, že ani moc nemám čas jako prostě koukat kolem sebe a vnímat tu atmosféru, ale tak v podvědomí samozřejmě cítím, že prostě je to něco obrovského a prostě samozřejmě, když jede člověk do toho kopce a jsou tam ty diváci a prostě vidět, jak prostě ty lidi tou cyklistikou žijou, tak to je nepopsatelný pocit a opravdu se vyplatí za takovýhle pocit a prostě dřít a dávat do toho to, co do toho dávám. Dá se to vlastně jakoby poznat i v tom, co se týče jako výkonnostního pohledu v tom pelotonu, je jakoby cítit, že Giro je, řekněme, nevím, tou nervozitou nebo tím samotným výkonem jako složitější než ty závody, které ty jezdíš prostě ani třeba kolem Alp a takový to podobný? Je to prostě větší jako záhul, když to takhle řeknu? Určitě je to větší záhul úplně ze všech směrů. Jako Giro je ještě si myslím docela jako uvolněný v tomhle.
Nikdy jsem tour nejel, ale co vím od závodníků, kteří absolvovali několik těch Grand Tour a tak dále, tak ty říkají, že opravdu to Giro ještě oproti tour není vůbec nic. Neříkám teďka jako náročností jakoby těch etap, protože to si myslím, že Giro je vůbec nejtěžší z těchto tří Grand Tour, jak profilově, tak i prostě povětrnostníma podmínkama. Ale prostě samozřejmě na Tour of the Alps, to je prostě závod jako každý jiný, prostě závodíte bla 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 a jedete domů, jo, po 5 dnech nebo po 4 dnech a je po všem, ale tady to prostě začíná 3 dny před a končí to 3 dny po a prostě je s tím spojeno strašně, strašně moc věcí. Je to úplně jiný závod, úplně jiná dimenze, závodí se jinak. Závodníci tady jsou ještě lepší než prostě v jiných závodech. Někdo, kdo třeba exceloval na Tour of the Alps, tak tady zase nemá úplně nohy. Někdo, kdo je třeba úplně neměl, tak tady zase exceluje. Je to prostě úplně jiný závod a závodí se tady úplně jinak, protože každý z těchto lidí má prostě svoje úkoly, cílí na nějaký jiný etapy, má jiný cíle v těch etapách, má jiný cíl v celkovém tom Giro. Takže tady obrovský množství závodníků, který jedou jeden závod, ale každý úplně v nějaký jiný roli. Dá se říct, že vlastně ty ses dostal na tu soupisku až úplně na poslední chvíli. Jak moc hektický to vlastně bylo, ty dny úplně před startem. A ještě vlastně, jestli bys mohl třeba posluchačům, který úplně neznají ten tým Koratek, což je vlastně italská sestava, tak jestli bys ho mohl nějak představit. Já jsem si třeba četl jenom o tom Angličanovi Watermanovi, což jsem se dočetl, že on ještě snad dopisoval během prvních dnů jako seminárku z ekonomie, což mě teda zaujalo, ale jak ten tým funguje, co nám o něm můžeš říct? To je v začátku tím, že to je úplně nový tým a pro kontinentální tým, tak ono není v dnešní době úplně jednoduchý se jako uchytit, ale samozřejmě i výsledkově jsme na tom nebyli úplně nejlíp, ale furt prostě jsem věděl, že prostě jako to přijde, že prostě všichni pro to dělají maximum a že určitě to přijde a že určitě na to Giro jsme nepřijeli jen tak to nějak jako ošmudlat nebo oběct, a protože v nás hodně lidí pochybovali. Ale aspoň za mě můžu říct, že prostě jsem přijel prostě dobře připravený a věděl jsem, že prostě tady se chci ukázat. Byl jsem vybraný jako náhradník, až pak teda den před, vlastně v noci před odletem asi se mě zavolal tým, že teda pojedu já, což prostě pro mě bylo prostě hodně stresující, protože jsem si taky nějaký prostě věci doma zapomněl, žádný jako významné věci, ale prostě nepřipravil jsem se třeba tak, jak bych se mohl připravit, kdybych na to Giro, kdybych věděl, že to Giro pojedu už prostě třeba pár dní dopředu. Ale o to je to hezčí, že jsem prostě tady dokázal prostě takovýhle výkon předvést. A samozřejmě nedávám to ani vinu, jako za vinu týmu nebo tak, protože ve finále jsme profesionálové a prostě musíme respektovat rozhodnutí týmu. Takže pokud se tým nějakým způsobem rozhodne, tak prostě je potřeba to respektovat a prostě nezabývat se tím, proč to tak je, proč to tak není. A tím pádem, že prostě já se soustředím hlavně sám na sebe a prostě na to, abych já dokázal podat ten nejlepší výkon a prostě nesoustředím se na žádné věci okolo, které by mě mohly limitovat, tak si myslím, že nakonec všechno dopadlo dobře. Tak pojďme k té páteční etapě, což je vlastně zatím nejlepší český výsledek na letošním Giro. Byl to vlastně tvůj první pokus o únik v tomhle ročníku, nebo jsi se snažil už v nějaké předchozí etapě? Byl to 100% první pokus o takový 100% první pokus o únik na tomhle Giro, kdy to byla fakt etapa, kterou jsem se jako i se direktorem Sportiem jsem ji měl v hlavě a bavili jsme se o ní často, že by to mohla být dobrá etapa, nicméně nevím, jestli jsem si úplně věřil jako na, když jsme o tom se bavili jako
že to bude 200 kiláků, jako nebo přes 200 kiláků v úniku, že to prostě nebude jednoduchý. Ale já jsem se vlastně, ráno jsem se probudil s hrozně dobrým pocitem, i když jsem byl prostě unavený z té předchozí etapy, která byla taky hodně těžká. A dokázal jsem se tam docela dobře jako dojet na 25. místě, což už bylo jako pěkný. Tak jsem byl takový naťuknutý, jo, ráno prostě v autobuse jsem ještě pospával, tak jsem si říkal, ty krásom, no, tak to ještě dneska asi v obědu někde v grupetu. No ale prostě furt jako jsem měl v hlavě to, tyjo, že bych to jako měl zkusit. A pak vlastně jsme měli týmovou paradu před závodem, před startem a tak se tak jako dokola zeptal direktor sportiv, tak co, jako cítí se někdo na to dneska jako to zkusit? Jo, prostě všichni byli jako, jako mrtví a nikdo si moc nevěřil. Nálada v týmu byla jako na budu mrazu, tak jsem prostě zvednul ruku a řekl jsem, jo, pojedu do úniku. No a tak se stalo a když už jsem byl v tom závodě, tak jsem za každou cenu prostě chtěl do toho úniku jít, takže jsem asi pětkrát nastoupil a než se mi teda podařilo ten únik odvést a odvezl jsem ten únik a pak samozřejmě už jsme jeli a už jsem zase přemýšlel nad tím prostě, jak ten závod zkusit vyhrát a skoro se mi to podařilo samozřejmě. Byl jsem krátkej na bajse, ale v tu chvíli prostě on byl silnější. Já nemám vůbec žádný výčitky. Nechal jsem tam úplně všechno, co jsem mohl. A prostě jsem opravdu ani nepřemýšlím, ani mě to vůbec nehlodá, že jsem třeba tu etapu mohl vyhrát nebo ne. Prostě nechal jsem tam všechno, dojel jsem druhý a jsem s tím maximálně spokojený. Ono notno říct, že jsi vybral na ten únik asi možná nejtěžší etapu z celého týdne. Bylo vás málo v úniku a ty podmínky byly, dá se říct, brutální. Když už jsi byl v těch posledních, na tom posledním kopci, který měl teda s nějakýma přerušeníma více méně 40 kilometrů, co se ti honilo hlavou? Mě by to zajímalo, protože oni ti třeba i párkrát ujeli, ale ty se vždycky dokázal vrátit a jaký jsi v tu chvíli měl myšlenky, jakoby, protože byste věděli už, že jeden z vás pravděpodobně vyhraje, protože ten peloton vás už nedojede. Takže by mě zajímalo, jak ses prostě cítil v ten moment. To je velice dobrá otázka, protože já jsem se cítil úplně strašně, jak už jsem říkal, tak v té předchozí etapě jsem to byla opravdu náročná, opravdu mi jako z toho hodně bolely nohy. Hlavně na psychiku to bylo strašně, strašně těžké, jako ta etapa. A protože jsem taky nemohl, jsem si moc dovolit jako někde prostě nestřídat, nebo tak, protože v podstatě jsme začali ve čtyřech, ale čtvrtý odpad jako relativně hodně, hodně brzo. Takže jsme to jeli pak jenom ve třech, takže prostě jsem musel taky, prostě všichni museli střídat. No a poslední 40 kilometrů se mi honilo hlavou jenom to, že mě strašně bolely nohy a hlavně jsem se soustředil na to, abych se nepřestal soustředit ani na vteřinu. Protože jakmile bych se přestal na vteřinu soustředit, tak bych se zlomil a utrhli by mě už 30 km před cílem. Takže jako myslím si, že málo kdo si dokáže představit z normálních lidí, jak strašně to bolelo a jak strašný to bylo utrpení. Ale prostě je to i něco prostě, co vás i nutí jako jít dál. Jako zase na druhou stranu jsem hledal, ty, až kam to jako můžu posunout, až kam to prostě půjde prostě. No a fakt někdy je až neskutečný, že prostě člověk pak může sám sebe prostě překonat a prostě dotáhnout to takhle daleko i přes prostě strašné utrpení a opravdu tady to je přesně obrázek toho, že to lidské tělo a prostě člověk fakt může dokázat cokoliv a je to jenom prostě na něm, jak se na to soustředí a co je všechno ochotnej podstoupit pro prostě třeba něco banálního jako výhra Giro, ale třeba pro mě to banální není. Pro někoho třeba jo, by si řekl, tyjo, já bych nemohl takhle tam tyjo, takhle se šťavit a být z toho takhle v prdeli, když to řeknu takhle jako úplně, úplně normálně, ale prostě mě to baví. Ty jsi nakonec tu vaší skupinku dovezl do Flamruš na zádech v podstatě a
do toho finiše měl jsi nějaký plán nebo věřil jsi, že by to třeba mohlo dopadnout? No, samozřejmě jsem věřil ve výhru až do posledního okamžiku. A tam už jsme byli všichni tři tak na limitu, že já už bych ani nezrychlil, protože můj finish je hodně špatný. Tak já jsem se spíš snažil a věděl jsem, že jediná moje šance je, když prostě pojedu co nejvyšší tempo, abych jako unavil, aby ten nástup nebyl tak razantní. Což se mi trošku povedlo, protože samozřejmě nástup Bajse byl jako ten byl hodně silný, ten jeho nástup, a prostě věděl jsem, že on z nás je nejrychlejší a už to ukazoval na těch horských prémiích, že na to opravdu má a že prostě byl na tom nejlíp, ale dokázal jsem prostě vyřadit Petilyho, což už jako není špatný scout, no, takže děl jsem o vítězství rozhodně, ale prostě jak říkám, ne, vždycky to vyjde a prostě tentokrát to nevyšlo, protože tam byl prostě Bajs, který byl silnější, ale tím prostě moje účinkování tady nekončí a prostě budu se snažit, nebo já nerad říkám slovo snažit, já budu dělat všechno pro to, abych prostě se dostal do dalšího úniku a až se dostanu do dalšího úniku, tak zase budu přemýšlet nad tím, jak to udělat, abych vyhrál. Ty jsi vlastně mluvil o nějakém tom jako psychickém soustředění se, o tom vlastně zjistit, kam až se dokážeš posunout, tak dá se říct, že jsi tam jakoby dostal až jako někam, kam si předtím v kariéře jako nebyl schopný se dostat jako v tom určitě. Fyzickém výkonu. Jo. Určitě, určitě. Někdy bych jako v tu etapu jsem se opravdu tam bylo už jenom v hlavě, jo. Tam už prostě ty nohy, já už jsem nevěděl, jak vůbec jako s nima otočit a fakt, kdybych jednou jenom prostě vypnul a řekl si to nedám, tak opravdu v tu chvíli by mě utrhli a přijel bych někde ještě za balíkem. Takže tam fakt to bylo jenom o té koncentraci, prostě soustředit se na to. Ono je to strašně těžké to popsat, prostě soustředit se prostě na to, prostě doufat furt v tu výhru, prostě furt v to, že tam člověk prostě dojede do toho cíle. A jak říkám, kdybych se přestal soustředit být jenom na vteřinu, tak jsem odpadl a už bych se tam nikdy nevrátil do té skupiny. Ty jsi vlastně v cíli mluvil o tom, jak, nebo co všechno pro tebe tenhle ten výsledek znamená, že je vlastně nějak zásadní a přelomový v té tvé kariéře. Dá se vlastně říct, že vzhledem k tomu, že ty minulé roky možná trochu nenaplnili, co si od tebe česká cyklistická veřejnost možná slibovala v té juniorské kategorii, tak bereš to jako nějaký, já nevím, zadostiučinění, nebo jak pro tebe bylo těžký se vyrovnávat s nějakým očekáváním, které na tebe bylo kladené vlastně už ve velmi jako mladém věku? Tak já to teďka beru tak, že každý člověk je jiný, každý člověk prostě má nějakou svoji životní cestu a já taky nesoudím nějakého jiného člověka a už vůbec žádného jiného závodníka nebo lidi prostě, ke kterým mám blízko a vůbec bych si nedovolil soudit ani nikoho jiného, protože já vlastně nevím, co si ty lidi prožili, zažili, jo, a tak dále a tak dále. Takže já prostě si hledím svýho, vždycky prostě, když v něco věřím, tak v to věřím, i když prostě je to třeba něco, co třeba nevyjde, ale prostě snažím se být upřímný a věřit tomu. A prostě tady je přesně vidět, že pokud něco věříte, tak prostě dřív nebo později se to promítne, jo. Prostě tak to funguje a prostě funguje to takhle úplně ve všech věcech, takže samozřejmě lidi, kteří člověku nevěří, těch bude vždycky mnoho, jo, a prostě ani bez těch lidí to nejde, protože to jsou ty lidi, kvůli kterým vlastně vy si vždycky ráno vstanete z postele a řeknete si, tak hele, teď já vám ukážu, že prostě se to dá a prostě, jo, není to, že se najednou zvednu z postele a řeknu a jde to hned, ale prostě až se třeba zvednu z té postele po 150. nebo po 1050. nebo po milionstý, tak prostě jednou to půjde a prostě o tom to je, že prostě spousta lidí to třeba
zkusí párkrát a pak to nechají být, ale prostě tohle to prostě není můj případ. Já prostě tady budu opruzovat do té doby, než prostě nedokážu to, co prostě bude možný dokázat v mý osobě. Já když se přesunu trochu ještě na jinou notu, tak tvůj tým Koratek, jak jsi říkal, tak byly i nějaké třeba pochybnosti o tom, jestli by na Giro měl startovat. A takže pro vás vlastně ty výsledky, že už máte kromě toho tvýho skvělého výsledku druhého místa i myslím jedno pátý místo, tak to je vlastně asi velké zadosti učinění. Jak jste to třeba ten tvůj výsledek po té sobotě oslavili? Já nevím, jestli jste měli velké ambice třeba do časovky, jestli jste se prostě hned šli soustředit dál, nebo jestli jste měli třeba trochu prostoru to oslavit? Tak trošku prostor oslavit to byl. Nicméně, jak říkám, ta koncentrace je tady strašně důležitá, protože pak se samozřejmě, když není člověk moc koncentrovaný, tak se můžou prostě stávat pak chyby v těch etapách, pády a tak dále, takže moc prostoru člověk prostě na to vypnout nemá. A je to i správně, protože prostě tady jsme na závodech, i když je volný den, tak prostě jsme furt v závodě a až pak přijedu domů, tak si budu moc dovolit vypnout. Takže teď máš před sebou ještě 2 týdny a říkal jsi, že budeš chodit znovu nebo zkusíš ještě nějaké úniky. Máš už nějakou etapu takhle předem třeba vytipovanou? Mě napadá takhle třeba ta, co bude teď v neděli v okolí Bergama. Tak jelikož jsem v Bergamu žil asi 6 let, nebo skoro 6 let a vyrůstal jsem tam cyklisticky a mám tam prostě největší fanoušky cyklistický, nebo jedny z největších cyklistických fanoušků a takovou trošku druhou rodinu, tak ta etapa, na kterou jsem cílil už, když jsem se dozvěděl, že Giro pojedu, ale jak říkám, prostě jedna věc je na to cílit, připravit se na to, udělat pro to všechno a stejně to vyjít nemusí, jo. Stejně prostě mi může potkat to, že třeba mít den nebudu, ale budu prostě dělat pro to všechno, abych se v té etapě dokázal dostat do úniku, protože si myslím, že to je jedna z etap, ve které by únik mohl dojet a jelikož prostě na té etapě znám snad každý metr, tak si myslím, že by to mohlo hrát v moji výhodu. A prostě pokusím se pro to udělat cokoliv, co bude v mých silách a když to vyjde super, když to nevyjde, tak prostě tady nebudu sedět s hlavou v dlaních, ale prostě budou další etapy a budou další příležitosti, takže uvidíme, jak to půjde a prostě určitě i s týmem, ještě tady nejsem tak jenom já, takže i v ostatní kluci si myslím, že do toho taky dají maximum a že ještě v nějaké etapě taky určitě si plácnou i oni. No, závěr se tě ještě zeptám, vlastně včera večer přišla ta docela překvapivá nebo šokující zpráva, že Remco Evenepoel musel odstoupit kvůli covidu. Já jsem si dneska četl, že organizátor zavádí nějaké další jakoby praktiky, aby šíření nemoci eliminoval, budou se nosit roušky, respirátory a tak dále, tak dotklo se váš to už nějak jako týmu, nebo zatím to běží tak jako dosud? Úplnej klid. Já to neřeším, jako jsem ten covid nikdy neřešil, protože si myslím, že to je jenom starost navíc. Jo, zase nechci tím nikoho jako soudit, nebo nikoho tím naštvat, tady tím, co jsem teď řekl, ale pro mě prostě covid neexistuje. Taky jsem ho sám měl a taky jsem nad tím nějak úplně nepřemýšlel, prostě jsem ho překonal a jelo se dál. Takže co se stane a uvidíme prostě. Zatím nepocituju prostě žádný změny a bylo by to hodně špatný, kdyby prostě teďka začalo nějak extrémně testovat, protože si myslím, že hodně závodníků by vypadlo. Nebylo by to dobrý pro Giro ani pro cyklistiku, myslím si, že prostě jako je mi líto i Remka, který prostě podstoupil strašnou přípravu tady na to Giro a byl opravdu v perfektní formě, perfektně připravený a musí kvůli covidu odjet z domu. Jo, takže prostě někdy se to může zdát třeba jako nějaká rýma, člověk prostě 2-3 etapy se mu jede hůř, nemusí ztratit v celkovým, může to limitovat a v další etapě zase může jako prostě být na svojí úrovni, takže
Takže já si myslím, že já jsem ten COVID bral vždycky jako prostě nějakou normální nemoc, nějakou normální rýmu. A prostě samozřejmě mě líto těch, který to prostě zasáhlo a tak dále. Ale já teďka v mojí pozici v tuhle chvíli prostě nemůžu prostě si dovolit, abych si přidělal nějaký další problém, nebo abych prostě se zatěžoval tím, že prostě třeba může přijít COVID. Prostě až přijde, tak přijde, jestli vůbec přijde, tak přijde, a jestli nepřijde, tak nepřijde. Prostě bohužel prostě teďka to beru takhle. No tak doufejme, že nepřijde. Ještě, jak jsem mluvil o Evenpoolovi, tak vy se jakoby znáte z těch juniorských kategorií, tak promluvili jste si během závodu nebo měli jste vůbec nějaký kontakt během Gira, když tam ještě vlastně byl? Zrovna před 2 dněma v té etapě před časovkou, tak jsme spolu chvíli mluvili, byl tam i Honza Hirt toho, takže mi pogratuloval k etapě a samozřejmě já jsem mu taky popřál, aby se mu prostě dařilo, aby to Giro bylo co nejlíp, když prostě jako by to před ním jako fakt smekám, jakou přípravu dokázal pro tohle Giro jako podstoupit. Což možná ta příprava byla těžší než ve finále to Giro. A to, že jede domů, je prostě není jako nejsem za to rád a myslím si, že i pro celý cyklistický svět to není dobře. Ale myslím si, že určitě se hodí do pořádku a že ještě vyhraje spoustu závodů letos. A samozřejmě to, co bylo v juniorech, bylo. Teď určitě samozřejmě asi z nás nebudou nikdy nejlepší kámoši, ale já jsem vždycky pro něj měl obrovský respekt jako pro závodníka. Ne vždycky jako pro člověka, ale i po tom všem, čím si prošel, tak si myslím, že jako člověk mnohem víc dospěl a prostě už se s ním dá normálně bavit a prostě opravdu má všechen můj respekt za to, co dokázal, za to, co dokazuje a za to, co ještě dokáže. Tak jo, na tohle, na tu vlastně to asi můžeme uzavřít. Karle, díky moc. Já doufám, že se tě ten COVID skutečně nedotkne a že v nějakých příštích etapách, třeba v té příští nedělní okolí vlastně tvého, dá se říct, zamilovaného Bergama, že něco předvedeš. Takže díky moc za tvůj čas a budeme držet palce. Ať se daří. Určitě děkuju a děkuju za podcast, za rozhovor a mějte se tak hezky. Díky moc. Díky. No a my se ještě vlastně dotkleme toho dění na Giro v těch posledních dnech a v tom prvním týdnu obecně. Vlastně včera přišla, dá se říct, ta, jak už jsme říkali, velmi šokující zpráva o odstoupení Remka Evenpoola. Přišla velmi pozdě v noci. Sašo, jak velká rána to podle tebe pro ten závod vlastně je? Jak moc se to celkové pořadí vlastně tímhletím proměnilo? Tak ty jsi, Vojto, svědkem toho, že jsem ti asi hodinu předtím, než to Remko postnul na svoje sociální sítě, psala, že hrozně doufám, že se něco takového nestane, že nikdo z těch lídrů na celkové pořadí nedostane COVID a nevypadne, protože po té časovce jsem se strašně těšila, co bude ty příští 2 týdny. Protože ano, Remko měl 45 sekund náskok, ale bylo to mnohem vyrovnanější, než se čekalo. Čekalo se, že ten náskok jeho bude větší. Takže je to určitě veliká rána pro ten závod, který to teď si myslím hodně, hodně změní, ale je to samozřejmě hlavně velká rána pro Evenpoola, který letos toho moc neabsolvoval, fakt podstoupil celou tu přípravu, nějak vlastně dal tomu Giro, strávil x měsíců na sopce a takhle to pro něj skončí, když vlastně byl ve skvělé formě. A co se týče toho závodu, tak to bude teďkon hrozně zajímavé, protože ono se čekalo, že bude ten souboj Evenpool-Roglič tak, jako byl na Ježíš Maria, na Baskicku, Katalánsku. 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 Teď jsem si nebyla jistá, děkuju. A takže to vypadlo, bohužel, ale zase teď se nám stalo to, že máme v první trojku, máme v pár sekundách Almeida, není daleko, prostě ta první desítka je hrozně vyrovnaná a změnil se tam i, aspoň za mě, jako hodně vlastně se překlopily ty síly vah
pro mě ve prospěch Ineos Grenadiers, protože doteď jsem čekala, že to bude všichni proti Evenpoolovi, tak jako to bylo třeba loni na Tour, kdy se snažili všichni rozebrat Pogačara. Ale teďko najednou se to překlopilo a ten Ineos tam má strašně velikou přesilu pro mě. Tam se vlastně dá říct, že oni mají tuším 5 jezdců v prvních 13, takže ta síla týmu je opravdu jako neoddiskutovatelná. Navíc vlastně, že Geraint Thomas je momentálním lídrem Gira, nemoc daleko za ním je i Tao Gegenhardt, obhájce titulu z roku 2020, takže tam skutečně se dá říct, že oni přijeli, nebo takhle, že žádný jiný tým si myslím nemůže jejich síle konkurovat, ani třeba Jumbo Visma, které bylo oslabené několika nucenými změnami ještě vlastně před startem Gira. No a teďka z mýho pohledu tomu tak trochu odpadl ten jeden člověk, proti kterému se všichni tak jako mohli ne úplně spojit, ale minimálně vymezit, takový ten jasný terč, který byl trochu v popředí a ukazoval to, že ta jeho forma třeba v časovkách je ještě na jiné úrovni, než jak tomu je u konkurence, navíc to je mistr světa, takže už jenom tohle to z něj dělá prostě jasný terč, to tam teďka není a bude, podle mě se ten závod vlastně hodně jakoby otevřel. Vůbec si nedokážu nějak jako prorokovat, co se může stát, jak ten závod vůbec bude vypadat. Na druhou stranu, tak jako vlastně mluvil Karel o tom, jak si o tom mluvila ty, tak je to určitě velká škoda, že taková hvězda, pro kterou vlastně organizátoři tohoto Giro tak trochu postavili, i vzhledem k tomu počtu časovek, vlastně musela odstoupit. A je to vlastně druhé Giro, které on nedojel, tentokrát teda vinou covidu a je to určitě jakoby oslabení, nebo spadla tomu nějaká, jako, kdybychom měli dát jako 5 hvězdiček, tak teďka ta jedna hvězdička tomu odpadla kvůli tomu, že právě Remco Evenepoel nebude pokračovat. Na druhou stranu dá se říct, že pokud si z toho člověk chce vzít trochu nějaké pozitivum, tak si třeba myslím, že čeští závodníci, ať už to je Josef Černý, anebo hlavně Jan Hirt, by mohli mít trochu více prostoru třeba v posledním týdnu. V Dolomitech si myslím, Jan Hirt by něco mohl předvíst v těch nebo v té velmi třeba náročné 19. etapě tím, že vlastně bude mít tu volnou roli. Takže to je takový nějaký můj pohled, nevím, jak to vidíš ty. Jo, já s tebou souhlasím, tak Sudal Quickstep tam přijel s tím, že Remco Evenepoel to celé vyhraje, mají tam postavený vrchařský tým a najednou tam toho Remka nemají, takže pro ně teďko není vlastně, neexistuje nic jiného, než jít do úniku a snažit se vyhrávat etapy. A takže tohle se stane, nebo čekám, že se to stane a jinak si myslím, že třeba co nás čeká teď ten následující týden, tak si myslím, že se ještě zvětšila šance, že budou právě vyhrávat jezdci z úniku. Protože jak jsem viděla jezdit Ineos tenhle týden, který tam prostě byl tam pořád v hrozně velikém počtu, kdy tam Roglič v podstatě už za sebou táhl svoje kolegy a Remco tam měl třeba jednoho člověka k ruce. Tak ten Ineos tam byl fakt v hodně lidech a myslím si, že budou ten závod teď tak trochu kontrolovat. Oni budou asi, bych řekla, čekat, až na ně někdo... Já bych čekala, že budou čekat, až na ně někdo zaútočí. Nemyslím si, že oni budou aktivně útočit, protože oni si to podle mě dokážou pokrýt. A takže se bojím, že to trochu možná do toho třetího týdne ztratí na napínavosti ten boj o celkové pořadí, ale to je jenom čistě můj osobní názor. Každopádně možná zajásali právě jezdci pro úniky, že by to mohlo tenhle týden několikrát znovu klapnout. Tak to by mohlo vyhovovat zrovna Karlu Vackovi, že jak jsme se bavili o té, teď nevím, jestli 15. etapě, ta nedělní kolem Bergama, tak to je podle mě úplně ideální pro únik, ať už teda tím profilem, nebo třeba tím stylem závodu. Hodně zajímavý bude taky páteční dojezd, nebo průběh pátečního dne, kdy Giro vlastně poprvé naposledy vystoupá až do téměř 2500 metrů. Uvidíme vlastně letošní Chimacopy, Col di Sant Grand Bernard, doufám, že to říkám správně, je to vlastně ten pas mezi Itálií a Švýcarskem, který, co jsem tak viděl v posledních týdnech videa, tak teprve vlastně byl zpřístupňován těmi četami silničářů a těmi rolbami a tak dále, takže tam donedávna ležela velmi velká nebo velmi vysoká vrstva sněhu, takže pokud
z toho druhého týdne se má jako vypíchnout nějaká etapa, tak bych možná řekl tu páteční, protože to jsou skutečně jakoby echt horská s několika velmi náročnými stoupáními. Když se ještě zeptám, kdo tě třeba zatím nejvíc v tom průběhu Jira překvapil, nebo čí výkony ty si vlastně nejvíc jakoby třeba nečekala? Tak celkově napříč tím týdnem, tak musím říct, že mě hrozně mile překvapil Andreas Leknesund, u kterého on vlastně ten dres tak nějak dostal z vůle Sudálu Quickstep, ale hrozně skvěle se ho držel celý tým DSM vlastně, jakým způsobem ty dny operovali. A i včera v té časovce si vlastně vedl velmi dobře a pořád je ve hře o to celkové pořadí, tak je to 23-letý mladý závodník a i když si myslím, že letos to ještě nedopadne, tak do budoucna ho budu hodně sledovat, protože líbilo se mi, jakým způsobem v tom závodě operoval. A jednotlivé výsledky, tak sobotní vítězství Bena Healyho, to bylo skvělé. Já se úplně přiznám, že jsem Bena Healyho do letošní sezony úplně jako neznala a pak se objevil v těch klasikách, vlastně tam měl dvě druhá místa a teďkon vítězství v etapě na Giro. Mně se hrozně líbí, jak závodí, jak do toho dává, vypadá, že do toho dává všechno, je to takové pohledné závodění, bych řekla od něj. A pak, kdo mě ještě překvapil, byl včera v časovce Damiano Caruso, protože ten zajel podle mě na svoje poměry nad standardní časovku úplně a udržel se tím taky hodně oboji třeba o pódium, i když to asi pro ně bude hodně těžko dosažitelné, ale to vlastně neříkám, že je špatný časovkář, co jsem koukala na jeho výsledky z posledních let, tak třeba dokáže zajíždět do toho 15. 20. místa, ale včera neztratil ani minutu, dojel 10., takže to pro mě bylo velké překvapení. A vlastně na to, že to bylo 30 km po rovině, tak si myslím, že podal na svůj úplně jako skvělý výkon. A co tebe, Vojto, překvapilo? No, já kdybych měl říct za sebe, tak mě možná nejvíc překvapily vlastně sprinty Jonathana Milena, o kterém jsem sice věděl, ale asi jsem si nedokázal představit, že vlastně vyhraje jeden ten sprint a v těch ostatních se bude pohybovat úplně na čele. To přece jenom jsem úplně nečekal, protože už podle těch men tam jsou rozhodně větší favorité, kteří třeba zatím úplně neprokázali to své jako renomé, nebo nedokázali ho naplnit. No a když ty si říkala vlastně Bena Healyho, tak a vlastně to, jak on jezdí na 100%, tak mě velmi pobavilo vlastně video týmu EF Education, kdy to je vlastně jako ze zákulisí té sobotní etapy. A on tam právě říkal, že ani nejel takzvaně full gas, to znamená, jak se jako naplno nebo na 100%, tak to mě pobavilo, protože ten průběh té etapy byl naprosto jako fenomenální. On vlastně předtím říkal, nebo v těch post-rozhovorech říkal, že se to rozhodl jet, jako by to byla vlastně klasika. A podle toho to vypadalo. No, 50 km před cílem nastoupil a už ho nikdo až do cíle neviděl, přijetom se 2 minutami náskoku nad zbytky té vlastně uprchlické skupiny. Peloton se mu dokázal přiběžit jenom vlastně mírně přes tu veškerou sílu, která v něm byla, takže pokud bych si měl vybrat asi jeden jako výkon letošního Jira, který na mě zapůsobil, tak jednak by to byla ještě ta úvodní časovka a Remco Evenepoel, který úplně jako detonoval to startovní pole, byl tam o jako třídu lepší. No a pak asi Ben Healy v té sobotní etapě s tím dalekým vlastně nástupem a obrovským výkonem v úniku, takže asi tyhle ty dva výsledky si myslím, že jako stály za to, no, nebo jsou nejvíc jako zapamatování hodné z mého pohledu. Já to, Vojto, ještě než to ukončíme, mě by zajímalo, jak ty to teď vidíš, to Giro, Ineos versus Jumbo Visma, nebo spíš třeba já bych řekla možná Geraint Thomas versus Primož Roglič, oba už jsou dost zkušený, mají už něco za sebou a já jsem právě si říkala, že to bude v jejich prospěch vůči Remkovi Evenepoelovi, který dělá taktické chyby pořád v těch závodech. Ale oni dva, kdo si myslí, že přechytračí koho? No, to je velmi složitá otázka. Já možná nebo přijede ze zadu Almeida.
Možná podobně jako ty, já jsem si myslel, že Evenpool bude sice excelovat v těch prvních 2 týdnech, ale v tom třetím, v těch dlouhých horských etapách, klidně může v nějakém z těch stoupání, třeba v té 19., o které jsme tady už několikrát mluvili, třeba krachnout a může tam přijet třeba 7-minutovou ztrátou. No, něco tak podobného, že se může stát. No, tak už se ukázalo, že se to letos bohužel nestane. Ale z tam těch dvou, no, je to. Já si myslím, že Roglič bude těžko porazitelný tím, že má tak strašně dobré finiše a že vlastně, jsme vlastně viděli v té sobotní etapě, jsem viděl nějaké statistiky těch jeho čísel v tom závěrečném stoupání a on tam měl to VAM, což je ten vertical ascent v překladu, kolik vlastně výškových metrů by ten jezdec za hodinu vyjel. On tam měl číslo 2200, asi 50, což je na asi 2 km kopci pro mě jako stěží pochopitelné vůbec číslo. Takže on skutečně tyhle ty jakoby zrychlení nebo tyhle ty závěry těch kopců má fenomenální a nejsem si úplně jistý, že Geraint Thomas tomu může stačit. Na druhou stranu Thomas zas v těch dalších kopcích a i tou nějakou jako výdrží mi přijde na velmi vysoké úrovni. Nadarmo je to vítěz jedné z minulých Tour de France a vlastně loni třetí jezdec na Staré dámě. Takže z toho těžko někoho vybírat. No já bych si možná přál, aby to byl někdo ještě úplně jiný, aby to nebyl ani jeden z nich, protože oni oba už vyhráli hodně a hodně závodů, mají vítězství na 3 týdenní akci už za sebou, tak možná z mýho pohledu by vůbec jako nejhezčí bylo, kdyby se do toho zamotal někdo už ještě úplně jiný. Asi to nebude Andreas Leknesson, což asi přesahuje trochu jeho současné možnosti. Nevylučuju, že třeba v budoucnosti může být nějakým jako jezdcem na celkové pořadí, ale asi ještě ne teď. No a z těch dalších dvou, kteří zatím jsou v té vlastně úvodní čtveřici, která je malinko odskočena, tak je tam João Almeida, který jezdí kolem toho 4., 5. místa vlastně celou svou dosavadní kariéru. Je to obrovský talent, ale zatím asi neukázal, že je to jako vítězný typ, když to takhle řeknu. No a pro mě trošku překvapení Tao Hart, který se tak jako trochu hledal od toho svého triumfu v roce 2020 a teďka konečně jako ukazuje zase tu svoji formu, kterou kdysi měl. No, takže já nevím, já si myslím, že asi úplně ideální by bylo, kdyby tam v té hře bylo co nejvíce závodníků a bylo to nepředvídatelné a neodhadnutelné až vlastně úplně do těch posledních dnů. No. To by byl asi můj preferovaný scénář Tak toho proto průběhu. je to, myslím, teď ideálně rozehrané s těma rozestupama. No doufejme, no, ještě do toho určitě může zasáhnout někdo jiný, třeba Alexander Vlasov. Také vlastně ještě není úplně tolik pozadu a jsou tam i další týmy a další jezdci, takže myslím si, že uvidíme, nebo doufám, že uvidíme velmi napínavé Giro, které bude gradovat až vlastně teďka dá se říct za nějakých 10 dnů, dejme tomu, nebo 11, 12 dnů. Tak to je z dnešního Velofokus podcastu asi všechno. My děkujeme za poslech a pokud jste se třeba rozhodli zahlasovat pro podcasty webu čtsport.cz, ať už to je ten fotbalový, hokejový nebo i další, tak děkujeme za váš hlas. No a my se Sašou a třeba i nějakými dalšími hosty přihlásíme brzy. Takže se mějte hezky a děkujeme za poslech. Díky za poslech a brzy naslyšenou.